Opustil jsem klimu. Tady tohle používám už několik let. Stačí to jenom prostě otočit, zmáčknout, posadit to tady, zavřít klimu na plné pecky, vnitřní okruh, nechat to 10-20 minut běžet naplno, na plné pecky, ať se to provětrá. Projde to průduchama. Vyměnit se, akorát si kabinový filtr, já kupu už několik let tady tenhle, ten taky od Filtronu. A 250 korun, tohle to stojí taky 300, kolem 300. Akorát kabinový filtr, to je tak práce pro hadího muže nebo hadí ženu. Tak filtr je skovaný. Tady za tímhle. Tady. V tomhle je kabinový filtr. Se musí oddělat plynový pedál. Tohle se to vytáhnout a pak to tam napasovat. Úplně super přístup. To je nejlepší na to všem je. Jsou tady jeden, dva, tři šrouby. Tady ten nahoře, ten je úplně super přístupný. Aby se tam dostal prostě s tím golou klíče nebo čímkoliv, tak to tam je úplně na Pikachu. Hlavně největší sranda je, že spodní dva jsou desítky a vrchní je třináctka. Jak kdyby ta nemohli dát všude desítky, že jo? Je tam ještě jeden. Boha jeho. Takže ne tři, ale čtyři. Tohle nesundávat, nevím proč, a je furt tvrdili nesundávat to, že to má něco s říci jednotku, nevím čeho, prostě nevím, dá vás to. On to tady trošku zavazí, tady ten kábel, ale je to udělat i s tím, takže tohle nechá tam. Tady máte filtr, super. Nejdřív vrch, pak spodek. A pak už to je samo ven. Jo, tady vždycky takhle šipka nakreslená, tak tam musí směřovat vždycky dovnitř. Ne ven. To znamená vlastně ke sloupku. Takže vlastně, když to bych ukázal. Takže nějak takhle asi. Hadí muž. Hadí žena. Kurník. Masakr toto. A tohle jsi to vymyslel, to musel být fakt umělec. To je nejhorší tam dostat ten začátek.
trošku znásilnit, jak to tam nejde. Plast na plast, že to asi po xkrát měněný a už jsou strženy závity. Takže to tam drží nějak silou vůle. Taky super. Super tohle tam dávat. Jednoduše, když to je složitě, že jo? Zkoušíme, jestli funguje všechno, co jak má.